jsem ho našel pro vás. Rýňák 2008, který dělal ještě Stric Rajský, který už mezi náma není, a proto jsem vybral víno, které dělal ještě on. Nádherné víno, krásně zralé. Si sundám ty brýle. A kdybyste se divili, proč na sobě mám tady ten mundur, tak někdy přijďte k nám do vinařství, podívat se, jakou máme etiketu, která je inspirovaná také tím, jak jsem byl na horách. A mé jméno je Jara Nešpor z vinařství Nešpor Rajský. Těšte se na Riesling Krynský a my se budeme těšit na vás. Mějte se nádherně.